Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Na našich stránkách můžete najít článek pod názvem Co má pro vás větší hodnotu, nejistota nebo neštěstí. Za život projdeme mnoha změnami a některé provází i pocit nejistoty. To ale není žádné neštěstí, jen je třeba se změnou umět pracovat. Naučte se to.